Tak ahoj, vítejte u nového vlogu a i u prvního vlogu v roce 2021. Já nějak pořád tomu ještě nemůžu uvěřit, že je nový rok, ani mi to nějak jako nedochází. Máme teda dneska sobotu, podle mě. Já jsem teď s těma dnama taková trošku poházená, protože prostě nevím, co je za dny. Takže podle mě dneska máme úterý. Dneska máme sobotu 2. ledna. To je úplně šílený, jak to jako říct nahlas, teď mi přijde. A my akorát vyrážíme na výlet. A vyrážíme teda na hory. Jdeme tam tak jako jenom na otočku. Na takovou turistickou, nebo ne turistickou, ale na takovou túru horskou. Přijde mi, že jsem zapomněla, jak se natáčí, očividně, protože mi přijde, že vůbec neumím mluvit. Ale Honza šel akorát teď to už jen vence vyčůrat, máme podle mě něco okolo 7:30. Ne, okolo 8:30, o 7:30 jsem stávala, nebo o 7:30 jsem stávala. A já mám teda na sobě zatím jenom takhle bílý triko, džíny, pod džíny mám ještě silonky, na to si budu brát svetr, pak mám ještě sebou moherový ponožky, co jsme dostali od Honzových rodičů, každej. Tak ty si nandáme až na místě, protože v autě bychom se zbytečně pekli. A mám ještě sebou. Budu si brát na sebe ještě takový teplý zimní boty, co mám od Nike už asi 3, nebo je to možná ještě díl, možná 4 roky. Tak ty vám však ukážu klasický černý boty, horský, takový zimní, ale jsou výborný teda. A pak si vlastně ještě vezmu tu svoji klasickou černou peřovou bundu. A dneska budu mít rukavice, šálu a čepici. Takže dneska se opravdu jako nabalím, nebudu to podceňovat, ale nabalím se samozřejmě až tam, takže teď se na sebe podle mě ani nebudu brát možná ten svetr. I když, co jsem koukala na moje auto, tak je totálně zmrzlý, protože jsem podle mě s ním 3 nebo 4 dny nevyjela, takže to než rozmrzne, tak bude taky něco. A to bude asi všechno, takový ten jako update, počkejte, jsem nějaká přesvícená. Takový ten update, tak jako celkově, co jsme dělali, vám dám asi, až buď se vrátíme, nebo někdy jindy. V případě jsem říkala, že bych o tom možná natočila i jakoby povídací video, ale to nevím, jestli by to bylo úplně krátký, takže uvidíme a dám vám vědět. Teď na ně koukám, už jdou za mnou, tak já se jdu pomalu oblíct, ať tady nezdržuju naší horskou výpravu. My jsme byli na cestě, ale po asi na 6-10 kilákách Honza si vzpomněl, že si nevzal ty boty na zimu. Takže jsme se teď opět vrátili domů. Takže já jdu psát Ádě, že to budeme mít trošku zpoždění. Teušovi jsme vzali dneska i pelíšek sebou. Albo měl teplo, viď? A pohodlí, tak už tady dvakrát vytuhnul, ale vzhledem tomu, že jsme dvakrát stavili, jak se dvakrát probudil. A já si tu dopijem ten čaj. Je mi docela teplo a mistr už je tady. Tak zatím. Thank you.
nás, je tady zima. No prosím, teď jsi úplně nadšený, víš? Pořád je zubí. A jsi se mě neviděl? Já taky ne. Delší. To je má dementa. Co děláš? Je krásně, ale je pěkná zima. Pojď, řekni. To je už. To jo. Co děláš? Co děláš? Trošku, no. No, můžeš. Ještě můžeš. Ještě tak 10 cm. Můžeš, už jde. Ještě můžeš 10 centiáků. Stoj. Už stojí. To tam nenarvu. A na křivo? Jo, to zapadneš, viď? To je už v klidu. To je už v klidu. Oh, to jo. Tak my jsme na místě. Čekáme na druhou posádku, až nám dorazí. Už tady parkují před náma a to už je už tady v očekávání na Hugouše, takže a mě mrzne ruka, takže si musím jít vzít rukavice. Takže tak, tak se zatím mějte a my jsme na horách. Dočkali jsme se. No tak my jdem. My jdem vyjít něco. Jsem nějaká přepostřena. Škajka. Co? Jo. Tak my jsme se teď došli k Jelení boudě, podle mě. Občerstvili jsme se. Dali jsme si teda čučkou polívku a bramborový. Kynoutý knedlíky s borůvkama. A teď pokračujeme. Nož pohádek. Je to tady jak v pohádce. Krásný. Kluci se odpočinuli a jdu dělat klukům fotku. Proč jsem hezky? No, tak jsme to seběhli a pokračujeme dál. Je tu zima, ale ono se zahřejete, když se proběhnete. Možná jsem někde od průvek. Teuši, tady jsme. Tady. Teo.
Neuši. Pojďte sem, kluci. Tejo, hele. Tejo. Kde je ta mrkvička tady? Kde je ta mrkvička? No, ty jsi taky mrkvička, prej. Hele, Tejo. To je ten? Co je mrkvičku? Ten pes, to jsou bíl. Jako můžeme jít tady i tady, akorát tam to bude podle mě víc takový dokop. Tam je Polsko, Marko. Chuj. Vstoupáme do strmého kopce na polské straně. Už to není prdel. Už to není prdel. Jako zlatý první kopec. Víš, co je nejhorší? A stejně tady není žádný ten výhled. Panorama. A dneska je tady kulový. Ale aspoň se provětráme. Tak tady měl být ten výhled. Pocení dvou neposlušných psů. No máme tam tebe. Zůstaň. Teuši, pojď sem. To já chápu, že jsi horál, ale... Ale náhodou to bych nečekal. Tam je ňaminu? Ahoj. Ahoj. To se stane, no. Dvě hodiny kouvary, tak to bychom šli ještě daleko, je kouvary. Co to bylo za díru? Jimby! To byla díra, jak si nejde. To si děláš srátku. Pracovala ke zmrazeným vlasům. Takže... Takže tak, no. Prostě na horách nemůžete vypadat trošku milé. Pozor! Pozor! Pozor, Teo! Ne, Jimby! Jimbo! Vezmeš do náruče, ne? Ty vole. Hovinko, malý. No? Já vám vezmu ten tady. Mě to slušné. Takhle vypadáme všichni. Naozaj. Naozaj. Tři krása. Tak to je moc. No jenom. A máma, proč se líčíš na ty hory? Pro sebe. Hele, já už nejedu. Zveste se. Podívej se na mě, jak vypadám. A to jsem čekala, že bude pohodová, když jedeme spolu. Čekni, nechtěl jsem mi vařit. A můžu mluvit, tam nebude zvyko. Když začneš cvičit, přijdeš mi trošku obtloustlá. Nezapomeň, že to stříhám já. Rychlejší než dávání věcí na stromeček. Mm.
Dneska máme teda neděli a my už, jak jste si mohli všimnout v záběrech, tak sundáváme stromeček, protože už nám hrozně opadává a s Honzou už nemáme trpělivost na to tady pořád vysávat, protože to už to prostě roznese úplně všude těma packama a hlavně ještě po to podleze, takže pak je vonný od toho, takže dneska už ho sundáváme a akorát jsme se šli ještě půjčit zahradnický nůžko, aby jsme ostříhali ty nejhorší větve a pak to dáme nějak do pytlu a budeme mít uklizeno, takže já se možná pak ještě pustím dneska do světýlek uklidit. Ty venku nevím, jestli budou uklidit dneska, protože ty jsou úplně mokrý, vzhledem tomu, že venku je fakt nechutně dneska. Ale uklidím asi ještě dneska vánoční dekoraci a oficiálně dneškem končí naše Vánoce, i když je vtipný to, že já mám ještě jeden vánoční dárek na cestě pro Honzu, tak by měl dorazit jakoby ten týden, co teď bude, takže ještě bude mít opožděný jeden dárek, takovej je pro něj, ale je i společný. Tak si můžete ještě tipnout do komentářů, co to bude. No a už se kluci vrací, tak my se jdeme pustit do toho stříhání. Fakt boost. V kuchyni, kde jsme přijde prožili celý vlogmas. Máme se okolo 7 hodiny a já nám budu dělat akorát večů. Počkejte, to bude hrozně. Co? Já nemluvím na tebe! No. Já. Nějaká ruda. A já budu dělat tyhle tortily. Já vám ukážu všechno, co na ní použiju, nebo co do nich budu dávat. A mám tu teda tortily, rajčata pro Honzu akorát, kukuřici, salát, majonézu na potření a k tomu nakrájím okurku. A tady už se mi restujou krutí kostičky takový. A hodila jsem tam nějaký koření, tady toho si nevšímejte, protože mi to tady všude prskalo. Takže to bude tak. A dám se do toho pustit. A Honzovi tam dám asi tady tu barbecue. Je výborná, máme ji. Teď ji zkoušíme, protože jsme ještě nenašli tu pravou barbecue. Tak teď máme tady tuhle z Marks & Spencerů a je fakt výborná. Takže určitě můžu doporučit, pokud jste milovníci barbecue omáčky, tak tady ta fakt je dobrá. Chutná to i našemu největšímu kritikovi Honzovi, takže to je co říct. Tak klasicky při dělání tortil se mi vybila baterka, takže tady mám hotovou véču, mám teda jenom jednu, mám k tomu teda okurku, to jsem se ještě posypala himalajskou solí a Honza to má trošku barevnější, ale to vy neuvidíte, protože tady je špatný světlo. Co
Co? A jdem si to sníst. Takže tak. Jak si očividně můžete všimnout, tak já už mám po umytí vlasů a po sprše a i po procházce stem. Takže já už si jdu najíst jenom své noční krémy a jdeme s tém spát. Samozřejmě začala jsem stříhat tenhle vlog a je 11, takže si teď musím trošku pospíšit, abych se na zítra pořádně vyspala. Ale co se týče nějakého life updateu nebo tak jako celkově, tak tady ho tady nedostanete, protože teď jak jsem to stříhala, tak už je to poměrně dlouhý na mě. Tady tenhle vlog, a na to, že to má jenom 2 dny, tak je to docela jako rozsáhlé. Takže tady to rozhodně nebude. A asi na to natočím samostatný video. Jenom nevím, jestli to udělám jakoby první povídací, anebo až druhý, protože jsem chtěla, nebo takhle plánuji oblíbence za rok 2020. A je mi takový hloupý, aby to vyšlo v polovině ledna, ale asi to tak udělám, protože je to ne přednější, ale jakože ať to má nějaký souvislosti. I když teď jsem si tak jako sepisovala, tak budu muset jich jenom pár vypíchnout, protože nechci, aby to video mělo hodinu, ale jako v nich je docela dost těch oblíbenců, takže asi musím dělat jenom nějaký jako topy. Ono přece jenom ty oblíbence, co jste viděli, nebo takhle, ty věci, co mám ráda a používám je pravidelně, tak jste viděli v dalších oblíbencích za tenhle rok, takže fakt asi bude třeba jenom, teď to plásnu, protože to nemám natočený, ale třeba jenom top 10, top 15, no. Uvidíme vůbec, jak to bude, asi s kým se naplánu a pak to dopadne úplně jinak. No, ale takže live update bude buď v dalším vlogu, nebo v tom samostatném videu. To ještě uvidím podle toho vlogu následujícího, jestli bude obsáhlej, nebo to prostě vložím tam. Čekajte. Nazdar, jdi za mnou? Pojď za mnou, pojď. Ty jsi to už skoro nebyl. To je uši, ale tady je. Jak jsi užil hory, řekni. Porodnile. Jak jsi užil hory? Jdeme spinkat? Jdeme do postele? Jdeme, viď. Nevím, kde jsem byla. Ale, no prostě to video bude. Prostě bude, bude. Já si vždycky zapomenu větu, co jsem říkala, když mě něco vyruší, ale můžete se těšit na plno vlogů, plno videí. Už jich mám pár v hlavě, co bych chtěla natočit. Já se vždycky zakecám a pak tady mluvím 5 minut, ale nebo spíš zapomenu myšlenku, co jsem vám chtěla říct. No nic, nebudu to dál protahovat. Doufám, že jste si užili volničko, že jste si odpočali a hlavně ten šťastný nový rok. Doufám, že bude lepší než ten letošní, nebo ten, co byl, jakože. A budeme už moc tak jako normálně se zpátky vrátit do našich klasických životů s žádným omezeními, když to asi jen tak rychle nebude, ale přece jenom prostě zajít si na jídlo, moc chodit do práce klasicky, vycestovat, kde si podle mě člověk jako nejvíc odpočine. Mně už to teda jako hrozně chybí, upřímně. Ale momentálně musíme se řídit nařízení a doufat, že to co nejvíc nejdřív pomine cokoliv. Takže tak. A já si jdu čistit zuby a jdeme si s tím balím buštem lehnout. Takže se mějte krásně. Doufám, že se vám vlog líbil. My jsme si ho moc užili, hlavně ten včerejšek. Můžete se těšit na další vlogy, na další povídací videa, na další hauly, na další věci v letošním roce. A uvidíme se zase brzo, mějte se krásně a nezapomeňte odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu, popřípadě tady dole na YouTube a uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak zatím pa!